úterý 15. července odpoledne se vrátili 4 litoměřické sbory z World Choir Games, neboli sborové olympiády. Ta se koná každé 2 roky, vždy na jiném kontinentu. Tentokrát bylo jejím dějištěm lotyšské hlavní město Riga, které je v tomto roce zároveň vyhlášeno evropskou kulturní metropolí. Před 2 roky se této největší a nejprestižnější světové sborové soutěže zúčastnil dívčí sbor Puele Cantantes. Letos se přidal i komorní sbor Syrinx a dále chlapecký a mužský komorní sbor Páni kluci. Jako v mnoha předchozích letech i tentokrát slavil litoměřický sborový zpěv veliké úspěchy. Dívčí sbor Puele Cantantes pod vedením sbormistra Romana Palase se na základě předchozích úspěchů na mezinárodních soutěžích kvalifikoval do nejvyšší medailové soutěže Champions ve 2 kategoriích. V kategorii dětských sborů, kde soutěžilo celkem 33 špičkových dětských sborů z celého světa, získaly litoměřické dívky stříbrnou medaili se ziskem 72,5 bodu. V kategorii duchovní hudby obsazené celkem 40 vynikajícími sbory, pak dosáhly na 72,38 bodu, což je těsně pod hranicí zlatého pásma, které v této soutěži začíná na 80 bodech. Přestože litoměřickým tentokrát zlatá medaile unikla jen velmi těsně, je třeba dodat, že ze všech zúčastněných českých sborů to byl hned 2. nejlepší výsledek. Vyššího ocenění dosáhl jen vynikající jablonecký sbor Juventus Gaude, který si jako obvykle odvezl 2 zlaté medaile. To byly také jediné zlaté medaile, které se do Česka dostaly. Komorní sbor Syrinx pod uměleckým vedením Romana Palase se na olympiádu vydal s úplně novým a zatím nevyzkoušeným projektem, show programem, tedy populárními písněmi s choreografií. Přihlásili se do soutěže Open, která je určena pro sbory, které se zatím nekvalifikovaly do soutěže Champions. A Syrinx se dočkal příjemného překvapení, když ve své kategorii získal zlatý diplom s nejvyšším počtem bodů a titul vítěz kategorie. Tím se sbor zároveň kvalifikoval do soutěže Champions na příští olympiádě. Autorkou choreografie soutěžního vystoupení byla zpěvačka, tanečnice a choreografka Zuzana Offenbartl-Dovalová. Chlapecký sbor Páni kluci a mužský komorní sbor Páni kluci se sbormistrem Václavem Hančem se olympiády zúčastnili poprvé. Přesto dosáhli obrovského úspěchu, když ve svých open kategoriích komorní mužské sbory a smíšené chlapecké sbory získali 2 stříbrné diplomy, pokaždé těsně pod hranicí zlatého pásma. V jednom případě je od bodového výsledku vítěze kategorie dělilo jen 1,17 bodu. Vracíme se s úplně úžasnými pocity, protože nedovedl jsem si představit, že se někdy s klukama zúčastníme takhle celosvětové akce, který se účastní ty nejlepší vynikající sbory univerzit světových a hlavních měst a tak. Jinak je to celosvětová akce, účastní se jí celkem sbory ze 73 států světa. Během 14 dnů se vystřídá v Rize 460 pěveckých sborů z různých států celého světa, ze 73 zemí, jak už jsem řekl, v různých kategoriích samozřejmě. Je to opravdu vyústění celé práce, my jsme se na to připravili celý rok a máme z toho opravdu úžasné pocity. Rád bych zmínil velkou podporu, které se nám dostalo jak z města Litoměřice, tak z krajského úřadu Ústeckého kraje. My jsme vlastně byli jako reprezentanti Ústeckého kraje, dostali jsme grant na tady tu účast. Samozřejmě, že největší tíže celý nákladů je na rodičích, kteří na to musí vynaložit peníze jako na dost drahou dovolenou. Ale já myslím, že se to určitě vyplatí všem klukům z toho sboru. A také ještě gratuluji našemu sesterskému sboru Puele Cantantes a Syrinxu. To je dívčí sbor z naší školy, který dosáhli vynikajících výsledků také na té olympiádě a jsme moc rádi a jsme spokojeni a už se těšíme na prázdniny. Určitě bychom rádi za 2 roky letěli se sborem na světovou sborovou olympiádu do Soči, do Ruska, kde se bude konat. Neopakovatelným zážitkem, kromě tradičně velkolepého zahajovacího ceremoniálu a vyhlášení výsledků v plně obsazené ryské aréně, byl závěrečný koncert pod širým nebem. Na speciálně upraveném pódiu se sešlo téměř 15 000 sboristů společně s orchestrem, solisty a tanečníky. 102 lotyšských sborů s mnoha dalšími sbory z celého světa předvedli téměř 3hodinový program pod vedením největších sbormistrovských osobností z několika zemí. To vše se odehrálo přes zraky přibližně 25 000 diváků. Takto velkolepé sborové koncerty se konají již více než 100 let pouze v pobaltských zemích, a to jen jednou za 5 let. Úžasná atmosféra, veliké nadšení a všeobecné porozumění by mohly být inspirací pro státníky po celém světě. Součástí koncertu bylo také historicky první udělení Světové sborové ceny míru, kterou logicky převzali ministři kultury Lotyšska, Litvy a Estonska společně s nejvýznamnějšími sbormistry svých zemí.
Litoměřické sbory opět potvrdili svou vysokou úroveň, a to na opravdu celosvětové úrovni. Vzhledem k tomu, v jak skromných podmínkách ve srovnání se špičkovými sbory z jiných zemí litoměřiští pracují, jsou podobné výsledky obdivuhodné.